Moni, my se tu potkáváme na akci, kde ty vlastně představuješ svoji novou značku. Tak jak dlouho to trvalo a co to všechno obnášelo? Tak v podstatě tohle bylo na rychlovku. Já jsem strašně ráda, že to vůbec vzniklo, že vlastně je to v rámci Simony Krajinové, která tady má svoje produkty a ve spolupráci s Tempus Design, který vlastně, tu spolupráci máme obě, takže je paráda, že jsme to dokázali takhle všechno spojit a trvalo to chvíli. Trvalo to třeba 14 dní, než jsme si to všechno potvrdili, než jsme si k tomu řekli nějaké detaily a věci a jsem strašně ráda, že jsme tady a že můžeme být součástí. Ty jsi tu značku pojmenovala po svojí dceři, je to tak? Ano, ale ne tak úplně. Moje dcera, její jméno se píše trochu jinak, takže já jsem to záměrně takhle udělala, aby když jednou vyroste a bude si chtít třeba něco pojmenovat po sobě, tak aby tu možnost měla. Takže tam jsme trošku vyměnili písmenka. Ale ona byla ta, která tě vlastně inspirovala, je to tak? Ano, ano, určitě. A hlavně ta kosmetika je takový moje druhý dítě, takže dost mi na tom záleží a i na té výrobě jsme fakt makali a trávili na tom prostě spoustu času, aby každý detail byl dobře promyšlený, takže do toho investuji do svého času a těším se, že si lidi objednávají a že tomu věří. A jak se ti daří v roli maminky? Jaká je malá vlastně? Já myslím, že být mámou je to nejkrásnější na světě. A je to náročnější, proto jsem dneska přišla pozdě, protože jsem prostě potřeba vědět, že je v pořádku, že neplače pro mě, že je o ní postaráno, ale zvládáme to všechno spolu, nádherně těšíme se na Vánoce a já se taky těším na trochu víc volna, abych se jí mohla víc věnovat, ne s takovým tím, že někde jsme a já musím odběhnout a ona potom je beze mě, takže těším se na ty rodičovské povinnosti bez práce. A s kým budete trávit Vánoce jako holky? Budeme s rodinou, s babičkou, s dědem, se ségrou, se švagrem. Tak, a s tatínkem? S tatínkem nebudeme. Jaké vztahy máte spolu? Ten odlítá za svoji rodinou, takže tatínek nebude na Vánoce, ale určitě se potkají a řeknou si krásné Vánoce. Tak já se musím zeptat, teď to všude se psalo. Ty máš teď po boku svého nového přítele, tak jak se vám daří ve vztahu, jak jste se poznali? Tak právě protože je toho všude hodně, tak to asi nebudeme už rozebírat. Já jsem říkala, že detaily nebudu nikde říkat a jedinou větu, kterou jsem k tomu prozradila, je, že je nám krásně, jsme zamilovaní a já si myslím, že to úplně stačí. A budeš brát třeba v budoucnu na akce? Nebudu říkat už nic.